Další z dotazů, který kladete, je oteplování v podmetu. Budeme se tomu věnovat o víkendu při nějakých videích, ale ptáte se, jestli právě polštář, který teď mě jeden nástavek zbyl nízký, nahradí to zateplení toho podmetu. To znamená, nahradí, zní odpověď, ale když by tady bylo vysoké dno, tady nemám teďka 42 vysoké dno, dřevěné, jo, tak u toho vysokého dřevěného dna, teď si to tam představte, by bylo dobré tam vlastně na to uteplení buď vložit tu podmetovou uteplovací vložku na stavební uzávěru. Na to je ještě opravdu čas. Viděli jste, že pořád nevylezla první generace. To vložení té uteplovací podmetové vložky těch šedých sololitů, dřív šedých karton plastů, modrých, ty se na to nepoužívají, většinou děláme ze šedého, tak ten čas nastane většinou, jakmile vyběhne první jarní generace. Pro nás ještě předjarní. A ta byla zakladena, dejme tomu, 25. února, plus minus, tady dole, takže plus 20 dní, dejme tomu 15-20 březen, je vhodné pro to, aby ta matka začne zvětšovat ten objem toho plodového hnízda a začne se ptát, jak blízko můžu k té spodní loučce vysokého nástavku, jak moc můžu k té horní loučce, to jste viděli před chvílí, že ani tam ještě nejdou, ještě pořád jsou v kožíškách, jo, pořád jsou v chomáčích. Takže potom, aby šla lépe k té spodní loučce, slouží ten polštář. Takže my ho tady pro vás nainstalujeme pod jedno čelstvo, které jste před chvíli viděli, bylo trošku silnější, takže to ocení určitě vlastně ten nástavek. Posuň to ještě dopředu, si myslím, kousíček, aby to zapadlo na falc. Ne, na falc. Tak, tak. A vrátím. Teď, jo. Jinak u mne je cílem, když vezme vlastně Luboš kameru do ruky, tak otočí pohled na druhou stranu a tam uvidíte krásný rozdíl, že napravo jsou vlastně většinou z 90% oddělky usazené loňské roje a vlevo jsou včelstva běžná kmenová, která zimují celou zimu a ponechávám tam vlastně ten nízký nástavek, ten polštář. I teď během toho jarního optimalizování se ten polštář tam nechává. Kdo z vás potom nebude chtít na jaře optimalizovat, tak se ptáte, a to je správný dotaz, jestli ty komorovací přepážky, vůbec to komorování na ten zimní chomáč má význam. Má. Má i pro vás, používají to dadanťáci, používá to v uvozovkách půlka Evropy v čelařicí na vysokých rámcích, tak i to zakomorování způsobí tu větší koncentraci na těch 5, 6, 7, 8 plástech, na kolika jste to sezení měli, zachytili, zakomorovali. Je to pro ně teplotně komfortnější a dřív ta matka se dostane, ten chomáč vlastně napřed, se dostane do toho kontaktu s tou zateplenou stěnou a řekne, tak tady už nemusíme hlídat. Jo? Řeknou si, tak tady vpravo nemusíme hlídat, tady vlevo nemusíme hlídat. A co udělají ty včely, co dělali to uzávěru toho chomáče? No, můžou udělat větší plochu. Takže to plodování je posléze plynulejší. Jo? U těch větších včelstev 2-3 kila, tak tyhle záležitosti, které vám popisují, hrají velmi malou roli. Realita dnešního včelaření je ale ta, že ty 2-3 kilová včelstva zimujeme velmi ojediněle a tudíž zimujeme většinou opravdu včelstva normální, střední až menší velikosti a tam opravdu tyto zákroky sehrají svoji roli.